Cože? Tak Machová je v tom, jo? No to je gól. Co? Ale ne, já říkám, že to je gól. No což mi připomíná toho mýho fotbalistu. Jo, ten střední útočník, no. No to je děsný, to kdyby jsi viděla. Zdá se ti, že už telefonuješ díl než hodinu. A víš, jak jsme se dlouho se Šárkou neviděli, to je hrůza přece. Tak dělej. Šárko, jsi tam? Já jsem tady. Hele, kde jsme to skončili? Jo, tak ten střední útočník, no tak poslouchej. On ti přišel na druhý rande a hned mi povídá, že prý už kvůli mě jednou dostal pokutu, že přišel pozdě na trénink. No tak to jsem mu řekla, že teda takovýhle věci mě vůbec nezajímají. A tím to skončilo. No jo, no, rozešli jsme se. Přitom na první pohled vypadají úplně normálně, víš? Jenomže toho asi poznamenal ten spor. To je děsný. Kluci, ano, no, tak. Já to hned utnu opravdu, fakt. Jo? Šáry? Tak já už jsem zase tady. Prosím tě, člověka tu nenechaj ani telefonu. To je hrozný, on sem furt někdo leze. To je děs. Co povídáš? Jdeš nakupovat? Ale to neboj, to ti nevyprodají, to je v pořádku. No. Hele, Šárko, už ti přišlo něco z těch práv? Hm? Je, mě z Liberce taky ne. No ale to je jedno. Už ti na tom tak záleží. Mně je to fuk, jenomže naše máma se rozhodla, že prostě půjdu na vysokou. No nějaký dobrák jí nakoukal, že na vysoký textilní vemou každýho, kdo není úplně blbej. No pak se hnala ještě nějaký známý, takže to asi klapne. No jo, když něco zařizuje naše máma, tak to klapne vždycky. No to je putna, hlavně, že jsou prázdniny, to je bezva, ne? Hele, Šárko, jdem ven, jo? Cože? Ty jdeš zavařovat? Ty jsi co? No to mě by si takhle doma nezotročil. Šárko, nehloupni. Pojď, půjdem. Tak nejdeš. No, tak ahoj, no. Já se omlouvám, že ruším v sobotu, ale... Ale vůbec ne, víte, že jsem vám zrovna chtěla v pondělí zavolat, sehnala jsem pro vaši paní ten brufen. Ale... Můžete si ho vyzvednout u pana magistra Nedvěda. Paní Lánská, hned je, já... Chtěli. Je! Nazdar. Ano, Janičko, jdi udělat kafičko, běž. Prosím, děkuji, pojďte dál. Děkuji, ale já jsem jenom vám... A ta deska s přehazovačkou je už taky na cestě. Ano, můžete... Ještě ale chvilku počkat, nejde všechno hned. Prosím vás, ale posaďte děkuju se. Moc krát, vy jste moc hodná, paní Lánská, o to víc je mi nepříjemné, že vás musím zklamat. Víte, mi opravdu co trapně, pán? Ale... No, prosím. Víte, paní Lánská, dostanete to samozřejmě písemně, ale já jsem si řekl, že vás na to musím připravit. Ten Liberec nevyšel? Bohužel, dnes ráno mi volal docent Krátký. Vaše dcera nebyla přijata. Ale vždyť jste mi přece říkal, že docent Krátký... Ano, paní Lánská, docent Krátký je můj spolužák, kamarád, navíc je mi velice zavázán a tak dále. Tak právě proto by to nemusel být žádný problém. Jenomže dostat vaši Janu na tu školu, to bylo nad jeho síly. Ale říkal jste přece, že ty testy, které dělala... Ano, paní Lánská, testy dopadly díky docentu Krátkému. Velice dobře, jistě chápete, že to nebylo jednoduché, ale... Ústní pohovory nemohl dost dobře ovlivnit a ty dopadly katastrofálně, naprosto katastrofálně. No, tak se odvoláme. Paní Lánská, to by docent Krátký nedoporučoval. Proč? No, mohli by se začít zajímat o výsledky těch testů a to by bylo velice nepříjemné. Jistě chápete, že docent Krátký dělal, co mohl, paní Lánská. Podívejte se, pane inženýre, všichni děláme, co můžeme. Já dělám, co můžu, vy děláte, co jste mohl. Docent Krátký dělal, co mohl a jak to dopadlo? Katastrofálně. Prostě katastrofálně. Víte, kdybyste mě nebyl ujišťoval, že právě docent Krátký je schopen tohle podívejte zařídit... Podívejte se, paní Lánská, kdybych tušil, že... vaše dcera postrádá znalosti žáka 7. třídy základní školy, tak bych vás neujišťoval. Jenomže studenty, kteří na otázku,
co je lupa, tvrdí, že lupa je tlusté sklo. Na vysoké školy letos neberou, i kdyby se za ně přimlouvalo 10 docentů krátkých. Poroučím se. Ale proč? To už se mnou v životě nepromluvíte ani slovo. Slaš, obrus. Ty nám dáváš zabrat, to teda, jo? Já vám, jo? Vždyť já na žádnou školu jít nechtěla. Vy jste mě nutili, já vás poslechla. Lupa je tlustý sklo. To jsi řekla schválně, nebo jsi to řekla strůců, prosím? Ale ne, ale ten pan docent, co jste ho podplatili, tak... Nikoho jsme nepodplatili. No tak to asi byla chyba. Poslím, kdyby jsi nebyla tak velká, prosím, tak nemohu duši. Prosím tě, pust mě. Promiň, mami. Hele, tak ten pan docent, co jste ho teda nepodplatili, tak ten mi povídal. Milá slečno, musíte hodně mluvit, mluvit a mluvit. No tak jsem mluvila, mluvila a mluvila. Jenže se mi do toho připletlo pár blbostí, no. Helejte, rodičové, nebuďte smutný. Kdyby by mě vyrazili určitě stejně od první zkoušky, kdyby mě na tu školu vzali. A vyšlo by to na stejno. No tak. Dobrou noc, tati. Ahoj. Mami, dobrou noc. Na mou duši, já bych ji nejradši roztrhla jak hada. Jo, pozdě, holka, pozdě. To seš celej ty. Staráš se jenom o sebe. Po večerech se přehrabuješ v těch svých trilobitech. Fosílích. A to je přece jedno. Není to jedno, teď to je vedlejší. Ale když takhle mluvíme, vzpomeň si, kdo jí kryl, když začala chodit za školu. Kdo platil nesmyslný prachy klukovi, který místo kondicí tál po parku a motalý hlavu. No vzpomeň si na to. No tak dobře, já vím, že je to víceméně moje vina. Jenomže teď se musíme domluvit, co vlastně bude dělat. Co by dělala? Půjde makat, no. Kam? Kam do kanceláře? A co tam bude dělat? No cokoliv, účetní, fakturantku, sekretářku, má maturitu, tak cokoliv. Prosím tě, vždyť neumí ani psát na stroji, účetní. To bychom se nedoplatili. No se všechno naučí, ne? Hele, stejně jde o to, aby proklepala pár let v kanclu a pak si někoho najde, bude mít dítě, třeba se jí vdá, jako většina, holi. Ten Břídil Semecký, kdyby mi pořád nesliboval, že to vyjde, tak jsem si to posichrovala někde jinde. Ta holka má vlastně pravdu. Stejně by vyrazili od první zkoušky. No to by se ještě vidělo. Já nevím, proč jí záleží na tom, aby ta holka študovala. Hele, mezi námi. Ta to nemá. Je blboučka. Je to tvoje holčička. No právě proto vím, na co má, na co nemá. No. A na co jsi měl, anebo neměl, ty v jejím věku. Tě, to jsem nepleť, já jsem chtěl studovat. Paleontologii, jenom že jsi ji nestudoval. Ale proč, proč? Aspoň mám nejhezčí sbírku fosí celého okresu. A co z toho máš? Mám z toho radost. No úžasnou. Celý den sedíš za rýsovacím prknem a šéfuje ti kluk, který je o 10 let mladší než ty, jenom protože má vysokou. No, já jsem prostě řekla, že Jana půjde studovat. Bude studovat vysokou textilní, ano. Dáme jí na rok na praxi do košilárny, no a potom jí seženeme někoho, kdo jí na ty zkoušky připraví. Co tam bude dělat, prosím tě? Tam na ní čekají s otevřenou náručí, tam bude dělat svačinářku. Hele, dovedeš si představit, že stává v 5 hodin ráno? Podívej se, jejich náměstek po mně pořád něco chce. Ale co ten? No tak ať se teďka snaží zase on zařídit Janě tu praxi a je to. Maruš, prosím tě, neschálni žádnou protekci. Já ti děkuju za spolupráci. No ne, taťko. Taťko, teď ty víš, že já jsem na manuální práci úplně levá, no. Podívej, Janičko, je to jediný řešení. Ne. Maminko, podívej se, ty víš, že já udělám vždycky všecko, co ty chceš. Už jsem řekla jednou. Ale tohle ne. Ne. Nikdy. No. No vidíš, a máš to, no. Ale počkej, to se podá. Budi ty budeš ty, já na to nervy nemám. Nadaná, chytrá, znepoznaná, to jsem já. Krásná a dosud neprodaná, to jsem já. Zkrátka výjimečná bytost, pro kterou univerzity se poperou. Tady mě máte, to jsem já, tady mě máte, to jsem já,
Tady mě máte, to jsem já, to jsem já. Tady mě máte, to jsem já. Tady mě máte, to jsem já. Tady mě máte, to jsem já, to jsem já. No páne jo, ty vypadáš jako kdyby si vstávala před 5 minutama. No Milda, já totiž ještě pořád spím. Jano, pojď sem. To je on. Kdo? Nevohlížej se. Včera jsme se o něm bavili, teď si do něj vrazila. Ten, co ho miluje Květa. No. Co je? A nic, ne, jsi tam šlidnější. Jenže zatím je to láska jednostranná a neopětovaná, jak se píše v románech. On je totiž strašně nesmělej a ona je dřevo. Jo? Jo, jo. A jak se jmenuje? Ondřej. Ondřej? A co tu dělá, kromě toho, že se lidem plete pod nohy? Technologa. Jo, ale opravuje i mašiny, protože se v nich vyzná. Práci! To je na tebe. No já vím, ale nemusí přece tak řvát. Kde je zase ta spící pana? Teda, ještě jednou mi řekne spící pana a já ji snad vědu na nohu, nebo co? Pavlík už zase kašle. Měla jsem strach, že mi ho nevezmou do školky. No, ještě, že už je pátý. Tak proč ho nevemeš k doktorovi? Uzná ti ho a budeš s ním doma. Budu mít krácený prémiery. Se mi absolutně nevyplatí. Za sobotu a neděli ho vykuríruju. Kam jdeš? Pro sůl, buď přesolej nebo nesolej vůbec. Ty, ona je hrozně na prachy, že jo? To se nedív, já sama na dvě malé děti. A dokud jí s tím jejím bývalým nerozvedou, z něj nevyrazí už ani korunu. No a proč budu mít zdrhnout? Bacha, už jde. Poslyš, co ty tady vlastně děláš? Já tu z protekce popojíždím s Lozejkem. To jsem si všimla. Ne, nevyšly mi pohovory na vysokou, víš? Tak jsem tu na praxi. Kolik za to dostáváš? Čeho? Peněz. Já nevím, asi málo. Hele. A jak to, že tě jsem vzal jen tak? Její máti se zná s náměstkem. Aha. Je, Květuš, on je hrozně nesmělej, viď? Víš co, sleduj mě, jo? Já jsem nerada. Nerada. Máme dneska na sebe štěstí, viď? Víš smůlu, ne? Ne, no tak hele, víš co, tak to sundej a já ho vemu já nechci, s sebou domů, jo? No v tom chodit nemůžeš, hele. Já ti ho dám v pondělí, budu jako nový, ano? No? No jo. Tak ahoj. Ahoj. No, až se po něm v pondělí začne schánět, tak mu řeknu, že ho máš ty, jo? Rádo se stalo. Kam jdeš? Ale musím se ještě chvilku natáhnout do šatny. Ty nebudeš jíst? Já tyhle ty jídla stejně nejím. Volky, zkuste mě, kdybych náhodou usnula, jo? Kde ta je trhla? Náhodou je docela správná, hele. Je to trdlo. Ale aspoň je s ní sranda. Jo, ta tady dlouho nevydrží. Práci! Práci! To snad není možný, já už zase kvůli ní stojím. Tak kde je? Ta spící pana, kde je? No jo, my ji zapomněli vzbudit. Tak padej. Takhle by to nešlo, děvej. Vás nechte mě, to pak jsem malá, nebo co? Podívej se, jestli si teda zvyklá spát ve škole, tak tady si to rychle odvykni, protože za vyspání tu nikoho neplatěj. Ještě jednou tě načapám, že spíš v šatně, tak tě pošlu domů a napíšu ti áčko. A je mi srdečně jedno, co tomu kdo řekne. No ty jsi mě práskla. Ne, co blázníš, prosím tě. No tak si stěžuj, no. Pozor, no. Vidíš to, ty trdlo, teď kvůli tobě musím párat. Holky, proč jste mě nevzbudili takovej trapas? Tak si z toho nic nedělej. Ona si ráda zakřičí, ale nežaluje. Jo,
Jenom jestli jí tam nikdo náhodou neposlal schválně. Podívejte, pane Skarpíšek, já se nemýlím. Tady je to napsáno naprosto jasně. Objednáno 156 kusů, dodáno 132 a navíc ještě 16 radiátorů mělo prasklý těsnění. No tohle mi nemůžete dělat. Halo? Jste tam? Jste... No tak vidíš, to je mizera, tohle mi dělá vždycky. Fuj, to jeden. Tak co mi neseš? Jak to, že nejsi v práci? Ale maminko, 12-hodinová pracovní doba je naštěstí už dávno zrušena. No jo, půl čtvrtý. No. Na co se tváříš jako boží umučení? Ty bys vypadala jinak, kdyby si celý den jezdila s vozíkem v té hadrárně a pořád by na tebe někdo pokřikoval. Práci, práci. No, teď. Všechny začátky jsou těžký. Já když jsem začínala, tak to taky bylo pořád. Podejte mi tohle, udělej to mi tohle, skoč tamhle, zařiď tohle. Maminko, maminko, vem mi k sobě. Já to budu dělat úplně cokoliv. Ale holčičko, teď nic neumíš. Fakt cokoliv, jenom když tam nebudu muset jezdit s tím vozíkem. Teď já se ti tam uvozíkuju. Ale přece to s tím vozíkem ještě chvilku vydržíš. Ne, já o žádnou praxi nestojím. Ale stojím. A o žádnou vysokou školu taky ne. Stojíš jenom, že o tom ještě nevíš. Velkoprodej na Úsvit. Ah, dobrý den, pane doktor. Ne, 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 ještě nic nepřišlo, ale čekáme to každý den, ano. Spolehněte se, ano. Naschledanou, naschledanou. Tak já se tu už jdu. Počkej, ještě mi doneseš domů nákup. Tu máš. Tak a tady máš ještě půl kila párku, ano? Dobře, tak jo. Dále. Dobrý den. Dobrý. Přivezli vám ty finský sedací soupravy. Kde to mají složit? Děkuji ti, Toničku, prosím tě, vyřítím, ať nám někdo počkají, jo? Jo, dobře. Tak podívej, řízky, hovězí a párky do ledničky, ne? Abych to zase našla pohozený v přecín. Jo, jenomže minule to tam nechal táta, víš? Tak ahoj. Ahoj. Z toho vozejku si nic nedělej. Slíbili mi, že tě dají na zapracování k nějaký starší mistrovi. Jo, no páni. No to si snad radši zlomím nohu. Nemluv nesmysly, ahoj. Ahoj. Lánská, sestřičko, dejte mi prosím vás pana doktora. Tati? Ahoj. Ahoj. Volala ti Šárka. Jo, mám jí zavolat? Ne, ve čtyři jela do Prahy na nějakou studentskou brigádu nebo co. Aha, tak oni asi na ty práva vzali, viď? Už asi jo. Taky to vyšlo, vidíš. Šárka byla vždycky šprt. Tak vydrž a příští rok to můžeš zkusit taky. To určitě. Co děláš? Vidíš, třídím. No. A to se mi ani nezeptáš, jak se mám. Jak se máš? Ani se neptej. Hrozně. Já když ráno vstávám, tak mám pocit, že se celý svět zblázní. To si zvykneš. No jo, ale pak vyjdu na ulici a tam je ti tolik lidí, že mám pocit, že jsem se asi zbláznila já a lidi jsou úplně normální. Za pár měsíců ti to ani nepřijde. No a ty lidi tam v té práci, kdybys to viděl, hele, tam je ti stará ženská a ta pro každou maličkost dřve hned na celou dílnu. Posloucháš mě? Mm. No hele, anebo je tam holka. Tý není ještě ani 24 a už má všechno za sebou, hele. Dvě děti, rozvod, chlap vodní utek. No to je přece hrozný. To víš, každý život je jiný. Hele, to je ten můj? No, takový štěstí. Na místě, který jsem prolesl nejméně 100krát a nikdy jsem nic nenašel. No. To je nejkrásnější a největší kus z mý sbírky. To je škoda, že si toho nechal. To už je dávno. No jo, je to krásný a zdravý koníček. Podívej se na mě. Teď já vím. To je nádherná výpověď o minulosti. A nic se na ní nedá zkazit, nic se nedá překroutit. Co se směješ? A tak jsem si na něco vzpomněla. Hele, tati, ty si myslíš, že budu zase muset jít zítra do té práce? Holka, to je tvoje zaměstnání. Aha. Dát si se mnou rande. Ty s ním budeš chodit. Prosím tě. Hele, co ti říkal, když jsi mu dneska ráno dávala ten plášek?
bych ti vyřídila, že ti moc děkuje. Ty jsi trdlo. Já vím, když já to prostě neumím. A kam spolu půjdete? Na zmrzlinu. Ale to přece nic neznamená. Jo, neznamená, jenom že mě na zmrzlinu nikdy nepozval. Hele, já mu jenom vysvětlím, jak to bylo s tím pláštěm, jo? Hele, naše údernice. Minulý měsíc brala o 400 víc než já. Mrzí tě to? Ale ne. Já totiž na rozdíl od tebe ty peníze potřebuju. A stěžuju si snad. Hele, hele, Květo, on se sem kouká. Tvář se líbezně. Líbezně. Květo, já se ti divím. Co? Že se od ní necháš tak blbnout. Proč se do ní furt tak navážíš, vadí ti? Vadí mi, když se tady někdo potuluje jak šípková růženka. Každý ho zdržuje od práce, ještě tady chudákovi Květě přebere kluka. No dovol, já nejsem žádnej chudák. Co pak ty nechápeš, že se baví na tvůj účet? Jo. Jo. Už jsem pár takových nafoukaných fracků zažila. Myslí si o sobě Bůh ví co. Dělat se jí nechce a taky proč? On se vždycky najde někdo, kdo jí tu cestičku životem pěkně předem umete. Jenom jestli z tebe nemluví bledá závist, víš? No, myslí si, co chceš. Tak co? Porada už skončila. Ale díty, teď ona vážně není tak zlá. Hele, já to nemám zapotřebí, aby tady na mě pořád někdo povykoval a urážel mě. Ale ona to tak nemyslí. No, od první chvíle, co jsem tady, mě nesnáší. A nemyslí si, že nevím proč. Závidí mi. A vám všem taky. Prosím tě, a co? Že je nám 18 a ne 24 jako jí. A že nemáme dvě malé děti, co jsou každou chvíli nemocní. A že od nás ještě žádný chlap neutek, zatímco od ní už jo. A nepřeháníš? Tak já přeháním. Vždyť to tady říká kde kdo? Ale kdybys věděla, co se říká třeba o tobě. To nevím. No, že jsi rozmazlený fracek. Jo? Tak to je mi fuk. Se. No já se tě ptám, jestli jsi vždycky takhle zamyšlený. Ne. No, tak na co jsi myslel? Ne, ale no, chtěl jsem ti něco říct, víš. No, že... ale počkej, než něco povíš, tak já ti musím dopovědět, jak to bylo s tím pláštěm, víš? A co je pořád s tím pláštěm? No jestli o tom nevíš, tak se Květě líbíš. No to vím, to vím. Ty to víš? Nejsem slepej přece. No jo, no tak to kdybych věděla, že to víš a že je ti to jedno, tak to bych se nenamáhala. Myslíš si, že jsem pitomá? To ne. Teda já vím, že to pitomost byla, jo, ale že já vždycky něco udělám a pak teprve o tom přemýšlím. No jako s tím pláštěm, no. No a co jsi chtěla říct s tím pláštěm? No přece, kdyby nebylo toho pláště, tak si s ní vůbec nevšim. Ale jak to, že bych si tě nevšim? No nevšim přece. Prosím tě, jak to, že ne? Pokaždý, když se k tobě přiblížím, tak do mě buď strčíš, nebo vrazíš, nebo mě něčím poliješ. No jak bych si tě, prosím, tě mohl nevšimnout. Jenomže to všecko předtím bylo úplně neumyslný, rozumíš? Aha, to bylo teda, ty špagety, ty umyslný byly, ale... Ty byly umyslný, než... Tohle je úplně neumyslný. To je neumyslný, to je ohromný, to je zmrzlina, no. To byla šlehačka, ale to hrozně mrzí. No, to je ohromný. Tak. Už je to v pořádku. Teď už to vůbec nic není vidět. Tak a teď mi můžeš říct, co jsi chtěl. Já poslouchám.
Proč ne? No prostě se mi nechce teď, ne? No ale jestli mi to neřekneš, tak já dneska neusnu. No tak dobře. Mám ti domluvit. Cože? Jo. Stará Niklová mě řekla, abych ti domluvil. No a kvůli tomu jsi mi chtěl pozvat na rande, jo? No počkej, já jsem tě na žádný rande nezval. Já jsem se zeptal jenom, jestli bys nešla na zmrzlinu. No tak tohle to jsi mi chtěl celou dobu říct? Nechtěl, ale tak jsi pořád vyptávala, tak jsem ti to řekl. Já usapi, Toma. Tak ti teda moc pěkně děkuju za zmrzlinu. A nezapomeň mi poslat lístek z čistírny za tu košili, jo? Ahoj. Mami, víš, co je to za hrozný život, když se proti tobě všichni spiknou a dělají ti to nejhorší, co můžou? A kdo pak se proti tobě spiknul, holčičko? Všichni, úplně všichni. A proč? To já nevím. Třeba se jim nelíbí můj nos. Že to je možný? Máš ho po mamence, nebylo by divu. Ach, tatínek. Ale vážně. Jani, není to proto, že jsi líná rozmazlená. No jak to můžeš vědět, ta tam se... Protože tě nejsi. Znám. No tak co no proč já bych s tebou byl někde, prosím tě, v košilárně? No co no mě do toho? No prosím vás, přestaňte, vždyť je to pořád dokola. Počkáte. Podívej se. No. Maminko, prosím tě, udělej něco, abych tam zítra nemusela s tím vozejkem už. Prosím. Tak já to zkusím. Děvčata, čalouní. Ani no, za to nechtěl. Ne. No jo. To je co? To jsou maminčiny kšeftíčky. Podívej se, nebuď drzá, bez známostí to dneska nejde. No tak za takový známosti, kvůli kterým teďka tahám vozejk tý hadrárně, ti moc pěkně děkuju. Za to si, Aničko, můžeš sama. Já. Jistě. No a kdo mě ujišťoval, že to na tu vysokou klapne? No když jste to pěkně zvorali. Kluci, no, fix, nebuď drzá. Tiše. No to je. Tak si máš tvářit. Já jsem ho nikdy neviděla takhle zuřit. Podívej se, víš co, tak já zavolám Petříkovi. Aha. Jestli by přece jenom pro tebe něco nezařídil. Ale nikam volat nebudeš. Ta holka si musí uvědomit, že doba, kdy stačilo nasadit strápany v obličeji, definitivně pryč. Říkám ti, nikam volat nebudeš. Mami, neboj, ono ho to přejde. Janičko, když on má vlastně pravdu. No, ale uděláš to, viď? Co mi zbývá? Ty jsi moje zlatá maminka. Tak a teď je to ten bezdíček. Prosím tě, já jsem mu slíbila obkládačky a úplně jsem na to zapomněla. Prosím tě, řekni, že tu nejsem. Nebyla jsem tady, nikdy tady nebudu. Jasně, šéfe, nejsme doma. No, tak. Ahoj. Je, ahoj. Co tu chceš? Ještě jsi na mě naštvaná? Ne, ale teď nejsme doma, víš, a nevíme, kdy se vrátíme. No já, že mám lístky na toho novýho Blbonda. Půjdeš? Ne. A nebo jo? Prosím tě, čemu se směješ? Teď jsem si vzpomněl na to, co jsi mi říkala v tom knihě. Na co jsem ti říkala v knihě? To s tou lupou. Aha. Lupa je tlustý sklo. Prosím tě, nemohli bychom se bavit o něčem jiným. A co tomu říkali? A ty jsi nikdy v životě neplásnul něco, co tě pak mrzelo. Jo, právě že moc krát, no, ale proto mě zajímá, co tomu říkala ta komise. No tak, tak veselý jako tobě jim to rozhodně nepřišlo. Jde to 17.30. To je dobrý. Děkuju. No, děkuju. Naschledanou. Dobrou noc. Počkej. A když se uvidíme? Když budeš chtít, tak zítra ráno v 6.00 u vrátnice, jo? No počkej a... Později se to řeší. Tak dobře. V 9 se mi zapře kolečko. Dobrou. Dobrou. Holky!
krásný děti. Aha, no to je dobře, že tu není, že jo? Co je? A jo, já jsem zapomněla, že vlastně se mnou nemluvíte. No jo, ale dneska se ještě budete muset přemoct a vydržet to se mnou. Ty jdeš fakt pryč? Mhm. Moje milá maminka se rozhodla, že vám udělá radost a dá mě známé protekční dítě přeložit do kanceláře. Jo, jsem k nám, jo. No. Mhm. Mimochodem, Vituš. Víš, že ten tvůj Ondřej není tak hrozně nesmělej, jak se původně zdál? Teda ty seš taková potvora. Pojď. Tak práci! Již běží, již pádí, již se nese. A tak tady je košilka a zde je několik málo polotovarů. Přeji, aby se netrhala nit a poručím se, dámy. Ty jsi dneska nějak dobře naložená. Jakovu, já přeci vědět. Ale no tak, jo, tak to mi snad děláš schválně, ne? Víš, že jo, nerad porušuju zaběhnutou tradici. Práci! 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 Tak dělejte! Tak jsou najednou pracovitý, víš? To mi dělají schválně. Ze žádlivosti, víš? Mistrová, ať nás nezdržuje. Je tu někde Lánská? Lánská! Ano? Telefon! A to bude máma. Funguje rychle a spolehlivě. Už běžím! Volá tě táta. Táta? Potřebuje s tebou nutně mluvit, utíkej. Teda já se ti divím, jak můžeš být tak hrozně naivní. Naivní, jak to? Kdybys totiž nebyl typický, ješitný, mužský, tak už ti dávno došlo, že se o tebe zajímá jen proto, aby nás naštvala. Vás? Jo, nás. Jinak seš jí totiž úplně ukradený, víš? Nepovídej. Je to jasný? Jano, počkej. Co je? Ale něco ti přece je, ne? Jenom mámu před chvílí odvezli do nemocnice. No vidíš, máma by z tebe měla radost. Víš oni něco novýho? No už brzy by měli převést koronárky na normální oddělení. To je dobře. Voní to hromně. No, viď, no, na víš, první pokus. Tak dobrou chuť. Dobrou. Co pak dobrý, to ještě nevím, ale počkej. Jablko to smažila, to je tvrdý jak podešev. Jsem to dělala podle kuchařky. Ale ono se to asi opravdu nebude moc no dát jíst, víš. To se nedá vůbec. No, když on žádný účinný z nebe nespad. No. Počkej, já to vím. Dobře. Bezdíček. No, to jsou obkládačky. Jaký obkládačky? Ale maminka mu slíbila, že moje sežené a pak na ně zapomněla. No, to bude muset pan Bezdíček počkat, no. Tak to máme jako druhý chod? No. No, tak to si dáme. Co jsem proved? Nic si neproved. Hele, můžeš k tomu mít sůl, hořtici, marmeládu. No, ono není máslo, víš, já ho zapomněla koupit. Tak sůl. Tak sůl. Hele, a nebo bys to máslo mohl koupit ty? Protože já bych na něj mohla zapomenout. Já ho koupím. Hele, tati, myslíš, že máma kvůli mě stihla ještě zavolat do té kanceláře? Asi ne, viď? To už bych o tom věděla. No dovol. Jak to myslíš? Proč? No mám mě všelijak a ty se staráš o nějakou pitomou protekci, prosím tě. Už nebudeš? Ne. Umíš nádobí. Proč já? Teď dneska je řada na tobě. Nevykládej, řada je na tobě. To není vůbec pravda. Jano, neštví mě. Kdy se vrátí máma?
Když všechno půjde dobře, tak za měsíc. Až za měsíc. Děvčata, vejplata! Počkej. Ne. Tak, Hájková. No, to jsem já, tady. Děkuji. Šťastná. Tady. Děkuju. Kvapilíková. Přepočítat peníze a vrátit podepsaný sáčky. Lánská. Němečková. Ty prosím tě. Tři stovky. To se vašim ta tvoje praxe moc nevyplatí, když vyděláváš takový závratný prachy. Ale víš co, starej se sama o sebe, jo? Napodobně. A nezapomeň si postěžovat mamince. Třeba ti vymůže jiný normy. Tady vyvádíš? Ale prosím tě, ty rády mi to namazali kolona, ty nemůžu. Prosím tě, takovej nevinej žerti, než to. No, se podívej. To opravdu musí. Já to nikomu šaška dělat nebudu. Proč jsi mě nezastal? A co jsem podle tebe měl dělat? Nevím. Tak si mohl seřvat, ne? Jsi přece nad nima. Nebuď naivní, prosím tě. Ale teď to nejsou tak špatný holky. Tak proč se proti mě spikli, když nejsou tak špatný? Hele, kdyby si neprovokovala, tak by tě třeba nechali na pokoji, víš? Tak já je provokuju, jo? Ať se ty dvě slepice starají sami o sebe. Jako ty, vy. Jak to jako já? No, ty se přece staráš hlavně jenom sama o sebe, ne? Teď to není pravda. Ale jak je vidět, tak moc nepřemýšlíš. Aha, takže já jsem podle tebe povrchní, jo? To jsem neřekl, ale zdá se mi, že se na všechno díváš jako na tu lupu. Jenže lupa to není tlustý sklo, holčičko, víš. To tak jen na první pohled vypadá. Tak teda tohle od tebe nebylo fér. Když jsem ti to říkala, tak jsi se smál. No, teď to bylo k smíchu, ne? A proč se mnou teda vůbec bavíš, když jsem tak hrozně povrchní? Se ti divím. S tebou se někdy vážně nedá mluvit. Tak se mnou nemluv. Tak promiň, no. Hele, už ti holky řekly, že jsem s tebou začala chodit jenom proto, abych je naštvala? No. No a? Nic. Myslím si, že to není pravda. Tak dobře poslouchejte, pane technologu, co ovšem tak hluboce přemýšlíte. Hmm. Je to pravda. Neříkej. Jistě, udělala jsem to jenom proto, abych je naštvala. Jinak seš mi totiž úplně ukradenej, víš? A ty tvoje výchovné řečičky taky. Ahoj. Ahoj, Ani. Mluvil jsem s doktorem. Máma už je na normální oddělení. Já vím. Jak to víš? Já jsem tam byla, tati. Je to si hodná. Doktor mi povídal, že už to prej není tak zlý, jak to vypadalo. Ale musíme si teďka maminku moc hlídat, víš? Aby se nám tolik nehonila. To je dobře, že je jí líp, víš? No víš, že to je dobře, to dá rozum. Jano, tady je Bine, co ty talíře v pokoji, prosím tě, to nemůžeš umej. Ale no, já jsem to chtěla uklidit, ale když já třeba vůbec nemůžu najít lux. No někde tady musí být, teď jsem ho kupoval. To je Binec. A co jsi to přines dneska? Levíčku. Jo. No, tati, kde jsi to koupil? V automatu naproti projekťáku. Vždyť jsou nejmín 3 dny starý. No to mi neříkej, to tvrdili, že jsou čerství. To se nedá jíst. Ale to ochutnej. No, to vymňoukne. Co, ukáž? Tohle. Ale to jde docela. Hele, taťko. Jsem povrchní. Proč? No jsem nebo nejsem? Jak já to mám vědět? No snad seš můj táta, ne? To doufám. No tak jo nebo ne? Já bych neřekl, že povrchní. Spíš rozmazlená od mámy. To už říkám dávno.
No jo, jenomže teď je najednou s rozmazlováním konec a kde kdo čeká, že se přes noc změním. Hmm? Co pak ty nejsi rozmazlený? Já. No? No, když tady vždycky všecko dělala máma a teď, když tady není, tak ty kupuješ 3 dny starý chlebíčky, já neumím usmažit řízek, nemůžu najít luk, no, když se na to podívej. Já žasnu. Proč? No, žasnu, kde se bere v tobě ten smysl, jak se to všude říká a píše. Sebekritičnost. Dobrý den. Je doma paní Lánská? Ne. Tati? Můžu mluvit s paní Lánskou, dobrý den. Bohužel je v nemocnici. A jo, to je... No co si přeji? Helejte, já se vám dělal ty židle, víte. No to já se a dělá to 800 korun. No co mě do toho, prosím vás, to... No co můžete s ní tady v nemocnici. No dobře, co je vám do toho, ale já to mám peníze za materiál. No ale mě do toho netáhejte, já vám říkám, že je v nemocnici, já si... ne? Snad to rozumíte česky. Já jsem česky rozumím, ale já si myslím, že když si ty židle zatím vezmu zpátky, tak potom to nějak vyřídíme. No co si to dovolujete, člověče? No, co já si dovoluji, já jsem okrást nenechám, co si dovolujete? Já se nechám okrást, to jsou naše židle. Pane, no. No, to já vás podám žalobu. Já vám neberu, to můžete, žalobu podat můžete, klidně. Já se rád soudím. Má poklon. No, tati, koho chceš vychovávat? Teď jsi stejně rozmazlené jako já. Nech toho. Ano, jistě. Nech toho! A co zveš na mě? Měl jsi křičet na toho chlapa, co se nám tady procházel po bytě a krat nám naše židle. Teda my jsme rodina. Hele, holky, co kdybychom spolu zase začali normálně mluvit? No, odpusťte mi a já vám taky odpustím, jo? Aha, pardon, já jsem zapomněla, že dámy se mnou nemluví. Tak já se vnucovat nikomu nebudu. Ahoj, Ondro. Ahoj. Proč jsi dneska nepřišel dopoledne do dílny? Já jsem na tebe čekala. A proč? No, já jsem se ti chtěla omluvit za ten včerejšek, víš. To je v pořádku. Ne, to není v pořádku, mě to hrozně mrzí, co jsem ti všechno řekla. To nic, to tě přejde. Hele, Ondro, já na tebe počkám na našem místě, jo? Přijdeš? A pak mi říkáš, buď rád, že se všechno moudře střídá, sníh je bílý jako křída, zlatem hoří pole lán. A pak mi říkáš, buď rád, že svět z dráhy nevyskočí, že nám láskou jihnou oči. Buď rád, buď rád. Jabloňový list přistává, přijde déšť studený na náš kraj. Ahoj, tati, jak to, že nejsi v práci? Na to bych se měl ptát já tebe, ne? No, já jsem v práci, ale já jsem si něco doma zapomněla, víš, a už musím běžet teďka. Počkej. No? To chceš letět do práce v pantoflích? Je, vidíš, jak jsem pitomá. Dík, ale teď už fakt musím jít. Jano? No? Jak dlouho už nechodíš do práce? Ale já tam přece chodím každý ráno. Někam chodíš, to vím, ale kam? Do práce. A nečekáš někde za rohem, až já vypadnu? Ty mě špehuješ? No dovol, prosím tě. No tak co děláš touhle dobou doma? Já jsem si tady opravdu něco zapomněl. Hele, o tomhle si popovídáme, pojď. Pojď, sedni, sedni. No tak, jak dlouho už to takhle vedeš, co? Ale pravdu, říkám ti pravdu. 3. den, od pondělka. To je pěkný. Jak si to představuješ? Tam se tě, jak si to představuješ? Jo. To je odpověď. Víš, co to je příživnictví? Jo.
Jano, prosím tě, jsi velká holka, tak uvažuj. Ale teď se sebereme a půjdeme do dílny, pojď. Hele, já nikam nebudu ani nic vymýšlet, nebudu, dej mi pokoj, slyšíš? Já už tam všeho pokrk, nebe nejvíc! Tohle nikomu neříká. Mě nikdy, rozumíš? Fracku jeden rozmazlenej. Krucina. Není nemocná. Jak to máme vědět? Nikomu nic neřekla. Niková ji ode dneška píše Ačka. Neprovedli jste si něco za tím, co jsem byla doma s dětma? Ne. Hele, nestarej se. Ty sama si ji nejvíc nemohla přijít na jméno, ne? Schází tě to snad? Ne, to ne, ale... No, tak vidíš, buď ráda, že je vodní pokoj. Děvčata, nevíte některá, co je s tou Lanskou? Já to zatím nechci hlásit nahoru, ta její máma je pořád ještě v nemocnici. Ahoj. Tak co? Nezaskočíte tam některá? Já dneska nemůžu, fakt ne. Já taky ne, mě by ujel autobus. Nashledanou. Nashledanou. Ahoj. Tak je vidíš. Jenom po nich něco chtít. Jepa, nazdar. To bys je tam musela poslat v pracovní době. A já myslela, že se s tou holkou kamaráděj. Jo. S tou to není tak lehký se skamarádit. Kdo je? To jsem já, Radka. Co chceš? Pustíš mě dál? No jo, pojď dál. Ahoj. Ahoj. Tak kde seš, prosím tě? Co je ti? Tobě je blbě. Jo. Co je s tebou? Nejseš v tom. Ne. No tě jsem poslal. Niková, že jo, že mám padáka za ty Ačka. Ne. Ukáž? Podívej se na mě. Ne. Podívej se na mě. Nechni na mě. Jano, ty jsi pilo. A co? Ty jsi pilo. Pojď. Pojď do koupelny. Nech mi pokoj. Nech mě. Ne. Ty mě si opláchni hlavu. Ne. No jen si pořádně namoč. To snad není možný takhle se zřídit. Můžeš mi říct proč? Pokoj. Můžeš mi říct proč? Proč jsi to udělala? Co ti to napadlo? Ukaž to. Kolik si toho snědla? Kolik si toho snědla? Víš, co to je v kombinaci s tím vínem? Kde máte telefon? Co? Prosím tě, nikam nevolej. Kde je telefonní seznam? Slyšíš, nevolej nikam. Kde je telefonní seznam? Nevolej mi. Toho bejt? Nevolej. Pust to. Já jsem to ne... Já jsem jenom vypila to víno. Ty by tě si blbě. Ej, já jsem tak pitová, že se ani za sebe vraždit neumím. Co to povídáš, prosím tě? Co pak tím se něco vyřeší? Vidíš to? Děláš frajerku, ramena. A jakmile nejde všechno podle tebe, tak se hned sesypeš, viď? Můžeš mi říct, co se tak strašlivýho stalo? Oh, oni jsou všichni proti mně. Kdo je proti tobě? Kdo? Všichni, všichni. To by se nikdy nestalo, že si všechno zvorala, že už se to nedá spravit. Ale jo, to víš, že jo, mockrát. A kdybych se měla... Po každý kvůli tomu trávit, tak aby pro mě jezdila sanitka tak dvakrát do týdne. No jo, no. Život je složitý. Na to si zvykneš. Tak už nebrač, prosím tě. No vidíš,
Já jsem si myslela, že ty mě nenávidíš ze všech nejvíc. A že chceš, aby mě vyhodili. Ale, prosím tě, co bysme tam bez tebe dělali? Já nevím. No, víš, jaká by tam byla nuda, kdyby tě vyhodili? Páni teda, ale tady je Binec. Vy máte jenom dvě židle? No, oni nám ty židle všechny odnesli do opravy. A kde máte Lux? My ho s tátou nemůžeme najít. A co? Smeták. Smeták jste našli? Jo. Ten je v kuchyni. Ježíš, prosím tebe, pojď sem. Pojď sem, pojď sem, pojď sem. Já se na tebe nemůžu dívat. Běž si na chvilku lehnout. Tak natáhni se. Já už to tady nějak sama zvládnu, ale nemyslím si, že tady budu dlouho. Já musím za půl hodiny padat pro děti. Jsi tak hodná. Jo? Žádná hodná. Já tě zítra čekám v práci. Už zítra? Jo, už. Ty jsi uklízela? No. Ale ona mi ještě pomohla jedna kamarádka z dílny, víš? Mluvil jsem s tou Niklovou. Absence ti strhnou z platu. Děkuju ti. Mě neděkuji, já bych takhle hodnej nebyl. Tati. Tati, prosím tě, odpust mi to. Prosím. Já vím, že jsem udělala hroznou hloupost, hroznou, víš, ale... Tak už se na mě nezloup, taťko. No jo, můžu zkusit na to zapomenout. Děkuju ti. A ještě něco bys mi odpustil? Záleží na tom, co to je. No... Víš, jak máš ve sbírce toho největšího a nejkrásnějšího trilobita. Jak jsem ho našla tam, co si už tak moc krát chodil a nikdy si nic nenašel. Tak co je s ním? No, tak já jsem ho taky nenašla. Já ho ukradla. Cože? No, v našem přírodopisném kabinetu byla u něj cedulka. Sbírkám gymnázia věnoval nějaký magistr, no letopočet už si nepamatuju, ale bylo to určitě z minulého století. Nikdy se na to nepřišlo, ale prosím tě, to radši nikde nevystavuj. Ale já už jsem to... Tati... To mi říkáš až teď? No, no, lepší přece teď než nikdy, ne? Jano, Jano. Ahoj. Ahoj. Ty jsi prý byla nemocná, jo? No, něco na ten způsob. Hele, víš, co je to lupa? No, vím, že to není žádný tlustý sklo. Tak poslouchej, jo? Lupa je obyčejně jednoduchá čočka, která slouží k přímému, nepřevrácenému pozorování předmětů, zvětšuje až 30krát. No ne, kam na to chodí? No bys neuhol. Jano! Světle rozdaná, to jsem já. Zkrátka výjimečná bytost, pro kterou univerzity se poberou. Tady mě máte, to jsem já. Tady mě máte, to jsem já. Tady mě máte, to jsem já. To jsem já. Tady mě máte, to jsem já. Tady mě máte. Tady mě máte, to jsem já, to jsem já. Edison, Newton, Pythagoras, to jsem já. Pracovitá vždy až na doraz, to jsem já.